Pod zkratkou HRD se skrývá termín defekt homologní rekombinace. Homologní rekombinace je jeden z procesů v buňce, jak v normální, tak v nádorové, kterými ta buňka kontroluje a opravuje defekty v DNA. Protože má-li ta buňka v DNA nějaký defekt, může jí to zabít, nebo jí to může dát nějakou novou vlastnost, která se také může a často projevuje jako nadměrné dělení, růst, invaze, to znamená roz, rozkousávání, rozežírání okolní tkáně. A to všechno jsou vlastnosti buňky nádorové. My jsme na tento mechanismus přišli také v rámci zkoumání lidí, kteří mají vrozenou dispozici ke vzniku zhoubných nádorů, tedy hlavně nositelů nosiček mutací genů BRCA1 a2, protože právě tyhle ty geny, respektive bílkoviny, které na jejich podkladě vznikají, se na kontrole DNA, na její opravě podílejí. A podílejí se v jednom z mnoha mechanismů oprav a kontroly DNA v homologní rekombinaci. Nicméně nejsou sami. Těch genů a bílkovin, které se tohoto mechanismu opravy a kontroly DNA účastní, jsou desítky možná stovky. A máli buňka defekt v některém z těchto genů, pak má takzvaný defekt homologní rekombinace. A takový nádor, taková nádorová buňka, má stejné vlastnosti jako nádorová buňka, v které najdeme mutaci defekt genů BRCA1 a 2. A ukázalo se, že u ovariálního karcinomu, u rakoviny vaječníků, může mít takovýto defekt, to znamená nějakou poruchu v genech, které se účastní tohoto typu opravy DNA, až polovina všech nádorů. A proto předpokládáme, že až u této poloviny všech ovariálních karcinomů by bylo možné využít cílenou léčbu, tak jako ji využíváme u žen, které mají buď vrozený nebo získaný defekt genu BRCA1 a2. My toho o genech víme hodně a zároveň málo. Naše technologické možnosti najít defekty v různých genech možná trochu předbíhají naše znalosti o tom, co ty jednotlivé defekty pro člověka znamenají. Nicméně, už dnes známe desítky genů, jejichž defekt znamená vyšší riziko vzniku zhoubných nádorů. Na prvním místě jsou to geny BRCA1 a 2, pak jsou to třeba geny, jejichž defekty způsobují Lynchův syndrom, ale pak jsou to také geny, které známe jenom posledních několik let, jako je například RAD51 a Defekty některých těchto známých genů mohou znamenat stejná rizika jako defekty genů BRCA 1 a 2. V poslední době to platí především pro ten gen RAD51. Ten jeho defekt znamená úplně stejná rizika jako když žena nese mutaci v genu BRCA 1 nebo 2. Tedy má to stejné důsledky pro tu pacientku samotnou a má to stejné důsledky pro její rodinu. To znamená, je-li ten defekt detekován na takzvané dědičné úrovni, to znamená v krvi té pacientky, pak 50 potomků může tento genetický defekt zdědit. A zároveň ta žena ho zdědila od jednoho ze svých rodičů. Ne nevybírá si pohlaví od maminky nebo od tatínka úplně stejnou měrou. Otázka je, co takový defekt může znamenat pro ženu, která již onemocněla rakovinou vaječníků. My předpokládáme, že jednáli se o gen, jehož bílkovina se podílí na té tzv. homologní rekombinaci, čili na stejném procesu kontroly opravy DNA jako produkty genu BRCA1 a 2, tak by to pro tu ženu mohlo mít stejný efekt v léčbě. To znamená, mohli bychom potenciálně využít stejnou cílenou biologickou léčbu i tady pro ty ženy, které mají jiný defekt než ten nejznámější defekt genů BRCA 1 a 2. V tuto chvíli je cílená léčba hrazená pouze pro ženy, které mají buď zděděný, nebo získaný, to znamená v tom nádoru samotném nahodile vzniklý defekt genu BRCA1 nebo 2. I když víme, že i defekty jiných genů, třeba RAD51, by měly mít úplně stejný efekt a měly by tyto nádory úplně stejně odpovídat na cílenou léčbu. V tuto chvíli ale ještě klinické studie, které to ověřují, které kromě toho, že zkoumají, zda pacientky účastnící se klinických studií mají mutace v genech BRCA1, tak zkoumají, zda mají ještě ty jiné mutace, zda mají to HRD, čili defekt homologní rekombinace, ať již zděděný nebo získaný v nádoru, tak tyto studie stále běží a mají potvrdit to, co si myslíme, Domníváme se, že i těmto pacientkám by bylo vhodné podat cílenou léčbu, stejnou jako používáme a jaká byla vyvinuta právě pro pacientky s mutacemi genu BRCA1 a 2. A některé ty studie, které skončily, opravdu tato data, především u PARP inhibitorů, potvrzují. Naše technické možnosti asi v tuto chvíli trošku předbíhají naše možnosti materiální. A my dokážeme a měli bychom u žen s rakovinou vaječníků myslet na to, zda jejich nádor nevzniká na základě dědičné dispozice a tuto dědičnou dispozici vyšetřit, což se dá vyšetřit z krve. To vyšetření je technicky poměrně náročné, trvá 3, 4, někdy i 5 měsíců. Zároveň, pokud průběh onemocnění svědčí proto, že by tam nějaký genetický defekt takovýto mohl být, byť ne třeba zděděný, ale v nádoru, pak můžeme vyšetřit i nádor podobným způsobem a pátráme po změnách, které označujeme jako somatické, tedy změnách, které nejsou zděděné od jednoho z rodičů, ale nahodile vznikly v tom nádoru samotné. Efekt těchto genetických změn je stejný, ať už jsou zděděné nebo nahodile vzniklé v nádoru. Pokud provádíme genetické testování, pak se nezaměřujeme pouze na jeden nebo dva geny. V současné době každé genetické vyšetření v České republice je provedeno pomocí takzvaného panelu, čili analyzujeme minimálně 24 genů. Řada laboratoří využívá takový originální český projekt, který se jmenuje Čekanka, kde vyšetříme až 219 genů na jednou. Ne o všech víme, že jejich defekty opravdu způsobují nádory, ale získáváme tak cená data pro výzkum a ve zprávě a pro tu pacientku pak uvádíme jenom ty defekty, o kterých víme, že opravdu klinický význam mají. panelové testování dokáže odhalit nejen ty nejčastější, nejznámější defekty, které známe, jako třeba mutace genu BRCA1 na 2, ale přibývá nám řada žen i mužů, u kterých odhalujeme vzácnější genetické defekty. My je řadíme do kategorií podle rizika, které tomu nositeli přinášejí a zajímají nás hlavně takzvané geny s vysokou penetrancí, čili s vysokou pravděpodobností onemocnění s houbným nádorem. Tam by patřil například, nebo patřily defekty genu RAD51. Pak máme geny s takzvanou střední penetrancí, kde ta rizika jsou oproti běžné populaci vyšší třeba dvakrát až pětkrát, kde ani to sledování nemusí být tak Intenzivní, jako unosiček mutací genu RCA 12 nebo třeba rad 51. Klinický genetik, který vždy provádí konzultaci před a po genetickém vyšetření, by ve své závěrečné zprávě měl doporučit, jakým způsobem ten daný člověk kvůli tomu ověřenému defektu má nebo nemá být sledován. U těch takzvaně vysoce penetrantních genů BRCA1, 2, geny Lynchova syndromu RAD51, to sledování je velmi intenzivní každých 6 měsíců a v podstatě kopíruje to sledování, o kterém jsme hovořili, stran nosičů mutací genů BRCA1 a 2. A vždy by to sledování mělo být ve specializovaném centru, kterých bohužel v České republice není mnoho. specializovaná centra se soustředí u takzvaných komplexních onkologických center a onkoginekologických center. V České republice v tuto chvíli nejlépe fungují centra v Praze ve Všeobecné fakultní nemocnici, ve fakultní nemocnici Bulovka, na Moravě pak je to centrum v Masarykově onkologickém ústavu a na západě Čech centrum ve fakultní nemocnici Plzeň. Pokud Ženy pátrají po nějakých dalších informacích, tak ty základní, včetně kontaktů na takto specializovaná centra, mohou nalézt na stránce brca.pomlčka.info.cz.